Bude to 15 let od chvíle, kdy Českou republiku zasáhl živel, jehož sílu si do té doby snad nikdo u nás neuměl představit. O víkendu, který je před námi, můžeme čekat, že u nás bude velice vydatně pršet. To, co déšť přinesl, ale nikdo nečekal. V některých místech spadlo během 3 dnů tolik srážek, co jindy za půl roku. Hladiny Odry a Moravy se zvedly až k úrovni 500leté vody. Na severní Moravě a ve Slezsku prší nepřetržitě více jak 24 hodin. Některé řeky se začínají vylévat z koryt. Vodě přestávaly stačit zahrady, silnice nebo železniční tratě. Tlačila se do domů a bytů. Od půl čtvrté od rana vynášem vodu. Co nás to topí? To je hrozné, to není možné ani. Furt to stoupá, no. Lidi jsou prostě nešťastní a nevědějí, co s tím. V noci ve 2 hodiny jsme museli utíct. Co se tam všechno nechali? Všechno. Hladina vody stoupla během krátké chvíle o 140 cm. Nahoře proti proudu se před chvílí protrhl rybník. Musíme končit. Jiří Daněk šel bojovat proti řece sám, jen s krumpáčem v ruce. Věřil, že zachrání svůj majetek i celé Otrokovice. My tam bydlíme, nechce, aby nás to zaplavilo, ne? Ještě je tak lehký, odkopnout tohle. Boj byl marný. Voda ve městě zaplavila několik čtvrtí, ochromila továrnu na výrobu pneumatik, zničila desítky obchodů a skladů. Města i vesnice se ocitly bez elektřiny, plynu i pitné vody. Do bezpečí se záchranáři snažili převést 10 000 lidí. Doma v baráku jsme měli, když jsme odjížděli, tak nevím, co tam teď je, že? Mimořádně tragický příběh zažila Bystřička na Vsetínsku. Lidé tu našli nedaleko vody mrtvého novorozence. Pátrání po jeho mámě bylo marné, zřejmě utonula. Kriminálka ještě hledá matku, domnívá se, že může někde ještě matka být ve vodě, že vlastně to dítě mohla porodit ve vodě. Je to přírodní katastrofa rozměru, které neznáme v naší zemi. Jejím symbolem se staly Troubky, vesnice, která přišla o 9 obyvatel a 150 domů. Vidíte tam to malé okýnko na té komoře? 87 roku babičku jsme tím okýnkem házeli tady do lodí. Dobrovolníci z celé země pomáhali zachraňovat, co se dalo. Ježišmarja, on mi tam byla. Sousedová kočka. Příběhy měly i dobré konce. Těhotná Jarmila Adámková se tehdy snažila za dramatických okolností dostat ze zaplavených Holčovic do porodnice. Já jsem na pláštěnku, gumáky, čekala, stála jsem na kopci s kvým břichem a čekala jsem, až teda přiletí vrtulník. Mě řekli, že Knovská porodnice je taky zatopená, celá nemocnice, takže mě převezli do Bruntálu a na druhý den o 14:15 jsem narodila dcera Karolína. Příští týden jí bude 15 let. Narozeniny dcery rodičům po každé povodňové dny roku 97 připomenou. Z paměti ale zřejmě tragédii nevymaže nikdo, kdo ji zažil. Jiří Pánek, Česká televize.